Pozdravení pokoje nás připravuje na to, co s námi udělá svaté přijímání. Všechny liturgie na světě mají pozdravení pokoje před přinášením daru. Rozumějí mu jako gestu, o kterém se píše v Matoušově evangeliu. Přinášíš-li svůj dar k oltáři a tam si vzpomeneš, že tvůj bratr má něco proti tobě, nech svůj dar před oltářem a jdi se napřed smířit. Naše římská liturgie je jedinou liturgií, která má pozdravení pokoje před svatým přijímáním. Tento prvek má tedy pro nás jiný význam. Není to vzájemné smíření, ale je to gesto, kterým pozdravil své učedníky po svém zmrtvých vstání Ježíš. Šalom. Tento Ježíšův pokoj zvěstujeme jeden druhému a sami jej přijímáme. Pozdravení pokoje se může konat podáním ruky, obětím, políbením či jiným gestem obvyklým v té které zemi. Vždy je ale vhodné zachovat střídmost, zdravit se jen s nejblíže stojícími, neběhat po kostele. Gesto pokoje možná někoho trochu vyruší z usebranosti a pozornosti věnované eucharistickému Kristu na oltáři. Ale je to vyrušení velmi zdravé. Církev nám tak dává najevo, že nemůžeme jít k přijímání, aniž bychom přitom brali ohled na bratry a sestry v kostele. Svaté přijímání přece není spojení s mým soukromým Ježíšem. Je to spojení s Kristovým tělem, kterým je církev. Pozdravení pokoje nás tak připravuje na to, co s námi přijetí Eucharistie způsobí. Spojí nás s Kristovým pokojem do jednoho společenství, do jednoho Kristova těla.